Tak já vás zdravím u dalšího videa. Jsem právě v 31. týdnu a co se tento týden teda událo nebo ještě uděje. Tak minule jsem vám říkala, že jsem byla na posledním screeningu, kde jsem byla teda znovu objednaná na kontrolní ultrazvuk, protože paní doktorka nemohla naměřit průtoky miminku, nebo takhle naměřila, ale byla i hraniční, což se jí jako nezdálo, a protože se tam mrně pořád převalovalo, tak mě teda objednala zase za týden, že to znovu předměříme. Takže jsem na té kontrole byla, průtoky paní doktorka přeměřila, ale jsou pořád teda výsledky hraniční. Takže asi vliv na to, že se ta malá tak vrtěla, nemělo. Takže mi řekla, že při takovýchhle výsledkách budeme to častěji kontrolovat. Takže jdu zase. Zase jsem objednaná za týden na další kontrolu, kdy zase budeme měřit ty průtoky. Odeslala mě i na odběr krve, kde bychom měli zjistit, jestli nemám nějaké v těle nějakou infekci, co by třeba mohlo způsobovat ty hraniční průtoky. Takže uvidím zase další týden, co přinese další kontrola. Je to takový, že člověk čeká z týdne na týden, co bude, co nebude. Takže to není nic příjemného. Naštěstí aspoň ten čípek se umoudřil a zůstává na stejných hodnotách, jako byl před 14 dny, takže tam není žádný dramatický a drastický zkracování, jako bylo doposud. Takže aspoň něco pozitivního, takže uvidíme další kontrolu, co přinese. A miminko ale evidentně tomu se daří bříšku dobře, protože hodně kope, hodně se tam vrtí, což je teda pro mě takový uklidňující fakt, ale někdy to teda dost bolí. Asi to bude i tím, že už tam asi i má méně místa. Tak protože jsem nyní v tom 31. týdnu, tak se blíží i můj nástup na mateřskou dovolenou. Na tu mateřskou dovolenou se nastupuje mezi 32. týdnem až 34. týdnem. Takže já už se chci s paní doktorkou domluvit, že bychom teda ukončili neschopenku a nastoupila bych na tu mateřskou dovolenou. I když jsem si myslela, když jsem teda zjistila, že jsem těhotná, že teda budu v práci co nejdýl to půjde, ale vzhledem k téhletý zdravotní situaci bych teda radši byla na té mateřské dovolené už teďko, protože jsem samozřejmě závislá na těch vycházkách, které jako teda dodržuju, takže to je takový hodně omezující, i když teda v mém stavu mi je vlastně jedno, jestli vůbec nějaký vycházky mám, protože bych měla v klidu doma ležet, ale samozřejmě bude to takový lepší pocit, když budu na té mateřské už. Tak a co se událo dál? My teda máme za sebou Halloween a dušičky a ještě nás v tomhle týdnu čeká lampionový průvod. Takže jsme dceři pořídili lampion o víkendu a akorát teda doufám, že se teda toho lampionového průvodu zúčastníme, i když ona se na něj strašně moc těší, ale
Nechala jsem si ji teďko doma, není ve školce, protože je taková nachlazená, má rýmu, má teda takový velký kašel. Takže doufám, že to nepřijde nic vážného, ale když už jsem doma, tak už jsem si ji nechala, aby se v té školce netrápila, nenakazila další děti. Takže uvidíme, co nám ta nemoc přinese. Co nám ta nemoc přinese nebo nepřinese. Ale věřím, že to nebude nic závažného, protože nemá žádnou teplotu, takže většinou si hraje nebo malujeme. Hrajeme Pexeso, Člověče nezlob se, takže se tak zabavujeme společně. Takže já se s váma asi pro dnešek rozloučím a budu se těšit zase na příští týden, snad s nějakýma lepšíma pozitivníma zprávami. Tak se mějte.